Takže dámy a paní, já vás tam u mého prvního videa. Je to ze hry Shakes and Fidget a hrajeme na privátním serveru. Něco jsem vám odsaď chtěl ukázat. Vidíte, trošku jiné. To je asi na tomhle serveru normální. Třeba je tady questy, koloseum, stráž, zbrojířana, čaroobchod je stejný, bezdomovec, zloděj, podstava je stejná, e-mail se změnil, klan se změnil, síň mrtvých se změnilo, dobrodružství se změnilo a nastavení se také změnilo. Není to na všem, je to jen tady v tomhle serveru, dá se tak říct. Jak vidíte, jsem 16 a dostávám už takovéhle velké. Ale myslím, že to je normální, ne? Takže dáme přijmout. Dáme přeskočit, takže tady to nebudeme nějak moc zpomalovat. Z tohoto private serveru chci natáčet i dále. Doufám, že vám moje tvorba bude líbit. Sakra, už se pletu úplně. Doufám, že se vám moje tvorba bude líbit a že mě budete podporovat. A mi se nechce přeskočit. Nevím proč teď. Jsou takové lagy tady strašné. A to nevadí. Na to neslyšíte ty zvuky? Protože jsou fakt nahlas, že to mám ve sluchátkách. Svojdám do zbrojírny. 18 level. Si vytáhnu tady z kapsy tušku. Tak se podíváme, co tady dneska bude. Projedeme si zbrojírnu. Já se omlouvám fakt za ty lagy, já to nevzpůsobuju. A do příštího dílu se to pokusím opravit. Jo. Je to taky upřímně štve. Ale teď někdy asi tak kolem týdne bych měl dostat nový počítač, takže budu natáčet tam a tam bude tvorba videí mnohem lepší. Takže zatím tady vidíte, jak tady levituje normálně. Jdeme do podzemí, do dobrodružství. Sarkazmus. Ještě se tak strašně laguje, já se na to můžu už. Jde to. Tak, prachopír a zautočíme na masitého golema, který je 42 myslím, ne 45. Kolikátka on je? Uvidíme hned. A právě teď uvidíme, kolikátka je. 40. A tak ho určitě nedáme. Uděláme se nějaké levely teda. Questy. Tak, jdeme na to božátko. Na to ubožátko malé. 2540, 11712, 8293. Takže dáme 11 000. Tak jo. Já si ty zvuky musím vážně stlumit. Po tomhle dílu. No, takže tohle je úvodní díl, takže bude krátoučký, asi tak 8 minutek. 11 000, 6 000, nahráme 12. Chtěl bych vás pozvat na naši Facebook stránku, která se jmenuje Shakes and Fidget. Hrajeme naplno. Je to stránka moje, kterou jsem založil včera s kámošem. Já se tady snad budu překřikovat s hlukem ze hry. Bože, jsem tak trapný. Jsme 19, výborně. Odkaz na mou stránku najdete v popisku videa. Bude tam všechno
čem natáčím a tak dále. No, teď to jsem neslyšeli. Spadla mi tuška. 12 717. Takže dáme přijmout. Tak, přeskočit. Dámy a pánové, mám tu pro vás velkou výzvu. Jestli na tomto videu bude 10 lajků, zveřejním private. Wow! Jak mi naluskají prsty. Já jsem dneska unavený. A už budeme za 20, výborně. Takže, jak vidíte, nejsem úplně full epic, není to takový epický, jako server na epiky. Je to normální server, ale z podzemí dostanete vždycky epický zbrojeřský brnění. Vždycky byste tam měli dostat. Já jsem v to úplně zmatený, za to se velmi omlouvám. A já vůbec nevím, co mám říkat. Level up. Založím cech, aby jsme měli více té zkušenosti. A jak se bude jmenovat? Pojmenujeme ho YouTube družství. Tak, družství. Fajn. Channel. To tohle škoda. A teď se opravdu laglo. Ach jo, že už bych to zlepšil teď. To nejde, sakra. YouTube Habit. Jailed. YouTube Habitat znamená něco jako YouTube Habití cech. Nejde, jak vidím, tak nic. Hmm. 3600, 7800. Fajn, takže tohle 730. I Macarena. Tak jo. Oh yeah. Jak vidím, tak už máme za sebou 8 minut. Takže teď ukončíme. Zkusím ještě porazit podzemí, ale to asi nepůjde. Znám se. Takže dáme dobrodružství a dáme třeba tady ohavného gremlina. Takže vypadáš, že jsi ohavnej. Už mu jsi hnusnej. Juhu, yep. Jak. No, tak už máme za sebou 9 minut. Takže ještě jednou si to zkusíme. No nic, asi to nedáme. A teď zkusíme třetí podzemí, dámy a pánové. To stejně nedáme. No, to bylo opravdu krutý. Takže dámy a páni, já si děkuju, že jste se koukali a u dalšího videa z Shakes and Fidget. Čau!